použít do přírodopisu. Vyrobíme si totiž funkční model blic. Budeme potřebovat PET láhev i s víčkem. Dvě brčka. Dva balonky a chirurgickou rukavici. Izolepu, nůžky a vrták. A jak na to? PET láhve odstřihneme nůžkami dolní konec. Ideálně bezbarvá láhev, aby bylo dobře vidět dovnitř. Vyvrtanými otvory ve víčku suneme brčka. Víčko z brčky nasadíme na zbytek láhve. Na konci brček láhvy nasadíme balónky a přilepíme je izolepou. Teď už jen zbývá nasadit chirurgickou rukavici na spodní část lahve a zajistit ji izolepou. Vytvořili jsme model plic, na kterém se snadno demonstrovat význam bránice pro správné dýchání. Bránici, plochý dýchací sval, který nám rozděluje hrudní a příšní dutinu, zde představuje rukavice. Ta se při nádechu pohybuje směrem dolů a při výdechu nahoru. Při jejím pohybu dolů se samovolně naplňují balónky vzduchem, které zde představují plíce. PET láhev je hrudníkem a brčka zase dýchacími cestami. Průduškami, průdušnicí, hrtanem a nosní dutinou. Vidíme, že pouhý správný pohyb bránice postačí k naplňování plic vzduchem. Takže nezbývá, než natrénovat brániční dýchání. Při nádechu vyklenout břicho a při výdechu zase vtáhnout. Při přeměně odpadu na tyto nenáročné a efektivní vyučovací pomůcky.